Už jsi viděl tu novou žížalu, co se přistěhovala pod sknilou bramboru? Jo, ta má dobrý opasek. Kozáci, to jsou pěkný mrchy. Tuhle jste zobali celou kolonii z chvostoskoku u plesnivý brokolice. Žádná škoda, stejně nám jen užírali skvašený ovoce. Jo. Slyšela jsem, že dnes začíná blešit trh na náměstí Chlévské mrvy. Jo, ale to je škoda, zrovna nejsem přišel. To je škoda. Víte, že tu svilušku ze třetího opustil manžel. Jo. Já teda nevím, co bude teď s tou spoustou malých sviluščátek sama dělat. No je to její chyba, neměla se ho vůbec brát. Ne. Prej budeme platit nám ze smradu. Tak to budeme platit jak mourovatý. To je milý to kroužkovci, ty tam mají puch. Hele, ono se není co divit takovým nařízením, když tam v tom celeru sedějí samý bezobratlí. Slyšela jsem, že stará odstovila je zase v tom. Ale prej si to nechá vzít. To by měla. Ale to je blbost, už si to nechá vzít tolikrát, teď si to určitě nechá. Navíc to může být jedno, ona se o svý potomky stejně nestará. No to jo. A nebo si klidně půjde. No to jo. Na kosu na to žije, na. Zdá si pasinky bakterie, na. Plíseň houby kleská mrva, na. Stane se to prolí strva, na. Na vrcholku kompostu, na sklonku podzimu, se narodila malá mužka, co chtěla poznat svět. Odstomilka obecná drozofila melanogaster je malý hmyz patřící do čeledi dvou křídlých. Určujícím znakem čeledi je ochmýtřená stopka spojující ježatou hlavičku a hruď. Odstomilky jsou většinou malé, 2 až 4 mm dlouhé a živí se květinami, houbami, hlenotoky, ale především schnilým a skvašeným ovocem. Kde to jsem? Tady to krásně voní. Tady to krásně chutná. Kdo tady bydlí? Co se to tam nehýbe? Mám ale hlad. Kouskem hmyzu bych nepohrdla. Co to? Není to náhodou odstomilka? Malé jsou z toho ale lepší než nic. Ahoj, mužko, pojď blíž. Ahoj, ty jsi ale veliká. A jaké máš veliké oči a velikou pusu. Já vím. Kruciš, muciš, puciš. Fuj, to jsem se lekla. Kdo to byl? Velká nepřítelkyně hmyzu, ropucha zelená, velikostí málo kdy přesáhne 8 cm. Oční duhovka je žlutná žloutlé, břicho na zelenalé, občas sem chodí číhat na mouky a hmyz. No tak to jo, ale počkat. A kdo jsi vlastně ty? Jsem mouka domácí, muska domestika Těšíně. Jsem běžný druh hmyzu vyskytujícího se v domovech. V letu dosahuje rychlosti až 8 km za hodinu. A také vyučí na zdejší škole kompostu, protože jsem velmi vzdělaná. Strávila jsem celou zimu zavřená v místní knihovně. Myslím, že studium na základní škole kompostu by ti prospělo. No tak když myslíš? Listí spadlé, ovoce schnilé, květiny mrtvé, naděje zmrtvé, tráva senorsláma, větvičky a kůra, to nám tu přibývá, hurá! Podívej, co jsem našla. Co to je? Já nevím, ale podívej. Já se v tom vidím. Tak to bude možná zrcátko. A budem si ho půjčovat. No to nevím, našla jsem ho já, ne?
třído. Dobré ráno. Tak hned začneme. Opakujte po mně. Mícháme vlhké se suchým. Mícháme vlhké se suchým. Dusíkaté s dřevnatým. Dusíkaté s dřevnatým. Porézní materiál zhutný. Porézní materiál zhutný. A to vše k zajištění vhodné aerace. A to vše k zajištění vhodné aerace. A k tabuli půjde. Odmocněná z 2 kg hnoje je takové reálné číslo dělitelné 3, které nesmrdí. No a kdo mi poví, jak pak se píše kompost? Já. Ano, Kompost se píše na konci z té. výborně. A latinsky se kompost řekne? Kompost se latinsky. Nevíš, ale to je škoda. Latinské názvy jsme probírali minulou hodinu. Kompost se latinsky řekne stercus. Kdo si měl připravit referát z dějepisu? Já. Za dávných časů v loňském roce žil na našem kompostě slavný silný bojovník Proukroháč, který vedl bojové hnutí proti síkorám. Byl to jeden z prvních představitelů vzpoury proti ptactvu. Výborně. A kdo pak mi poví, jaký je přirozený přírůstek na našem kompostu? Ano, Bertula Velkohlavá. Přirozený přírůstek nebo natalita minus mortalita dělá žádná celá 65 promile. A na našem kompostu žijí tisíce druhů organismů. Výborně. Bertula Velkohlavá má v tomto čtvrtletí už 5. výbornou. Jen tak dále. No a paní učitelko, Ano. co je na konci kompostu? Děkuji za tvou zvídavou otázku. Na konci kompostu, jak už jsme si mnohokrát říkali, je volné prostranství zahrady. Ale kompostu známe nekonečně mnoho druhů. Kdo pak nám poví, jaké druhy kompostu známe? Třeba zlatohlávek? Ale ne tvůj kompost. Komposty známe plastové, drátěné, dřevěné a nebo jen tak nahromadě. Dobře. A jaké pak je státní zřízení našeho kompostu? Ano. Naše státní zřízení je republika, dvoukomorový parlament, horní komora sídlí v Celeru a... Výborně, to stačí. Dolní komora, to nám poví třeba Trepka. No, já myslím, že dolní komora sídlí asi po Celerem, ne? Bohužel, Trepko, tak to je opět za 5. No není se čemu divit. Trepka, jednobuněčný organismus, jehož buňka má sice diádra, potravu však přijímá buněčnými ústy. Dále je potrava vedena buněčným fontánem, kde dochází k vytvoření potravní bakterie, která je posléze vyloučena prostřednictvím buněčné řitě. No, nic, třído. Zítra si zopakujeme vyhnilá slova povét. Ty asi na určitý nemáš buňky, co? Jo, promiň, ty jsi vlastně jenom jedna buňka. Chtěla bys začít. Ono, Tak až naprší a sknie. jestli se jim budete posmívat, tak vás sežeru. To bys nás nejdřív musela chytit. Trapko, smrdíš. No to tady snad každej, ne? Nechte jí bej, vy Bertule Velkohlaví. Hele, zastává se trapky, asi taky nemá mozek. Octomilka Milena. Třesou se jí kolena, protože je pitomá. No ale nehledáte náhodou něco? Bzz. Kde jsi to vzala, ty zlodějko? Hned nám to vrať. Tak si to najděte, vy velký hlavy. Neudělali ti něco? Ne, já bych je snědla. Měla jsem o tebe strach. Díky, jsi hodná. Víš, já tady ještě skoro nikoho neznám. Budeme se spolu kamarádi Klidně. Ty jsi tak statečná. a ty jsi vděčná. A víš, když jsem tě poprvé spatřila, docela ses mi líbila. A já měla velký hlad a chtěla se mi hrozně spát. Jsi vděčná, jednou buněčná. Jsi srdečná a statečná, Já nevím, co to znamená, jen to cítím, v tobě mám milá přítelkyně. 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 Mám
přítelkyně, přítelkyně mám. Chvostoskoci jsou drobní živočichové žijící v půdě, na povrchu půdy, ale taky na polní hladině či okraji chlenovců. Jejich hlavními znaky je unikátní skákací aparát a velká autobus na konci zadíčku. Jsi vděčná, je to buněčná, jsi srdečná a statečná, já nevím, co to znamená, něco cítím, tobě mám milá přítelkyně, přítelkyně, přítelkyně mám. Ach jo, mě už to nebaví. Co budeme dělat? Já nevím, tak nedáme ještě jednu jízdu. Ne, to je nuda. Tak nepůjdeme plivat z listu. Nedělali jsme to před chvílí. A jo, dělali. Tak nepůjdeme na druhou stranu kompostu. Ne, to je strašně daleko. Víš co, tak si budeme aspoň povídat. Tak jo. Přemýšlela jsem. Je mi už 14 minut a ještě jsem neměla kluka. Není to možný? Tak neřekla, já tomu nerozumím. Stalo se ti, že se ti někdo někdy líbil? Mně se líbíš ty. Ale ne, já myslela jako kluk. A kluky je potřebuju. Já se naším dělením. Víš, já bych chtěla zřídit nějaké opravdu velké dobrodružství. Ty taky? Klidně. Jamajka! Nedáme si čurta! Co to je? Dá se to jíst? Ne, to se kouří. Brko, víš? Brko z čeho? No, jestli je to brko ze síkorky, tak to se musíme jít okamžitě schovat. Je tady někde blízko. Žádný strachy. Síkory se tu zrovna nevyskytujou. Že byste holky ještě nikdy nehulili. A co jako? No, konopí indický. Někdo před 10 minutama vyhodil na kompost ještě slušně obalený listy. Tak co, dáte si? Já nevím. A nebude mi potom špatně? Ne, bude ti krásně. A jak krásně. Jako když jezdíš hrozně rychle dokola na chloustoskokovi a ze všeho máš velkou šmouhu, ještě mnohem líp. Tak vynikajícně. Jo, přesně. Kuš jen kuš a nic nedělej. Život je pohoda a není zlej. Je jak chceš, dlouhej. Na všechno času dost a ty seš v pohodě. A ostatní, ať mají třeba zlost. Tak to je dobrý. Jsem říkal, v pohodě. Si myslím, že na světě by mělo být víc kompostu, aby tady byla větší pohoda. Jasně. A taky by neměly být žádný žáby, síkory, natož zlomyslný vrtule velkohlaví. A všimli jste si, že tamhle to listí má úplně celou barvu? A jo. No jo. No tak to je v pohodě. Hele, Slima. Dej den, strejdo Slimáku. Jak pak se vám klouže poslyne? Dobrý den. Já nejsem Slimák, já jsem Šnek. No, já myslela, že šneci mají ulitu. Jo, barák. No, nechci mývat. No a já jsem byl opravdu majetnej Šnek. Měl jsem barák velký jako... no prostě velký. A kde pak z toho nechal strejdo? Ale to je na dlouhý povídání. No, my máme času dost. Měl jsem velký dům, ale pak jsem si dal rum. A pak jsem si dal rumu víc. A nezbylo mi vůbec nic. Rum, rum, rum. Rum, rum, rum. Rum, rum, rum. A dům jsem musel
zůstal jsem sám, tak si roudám. V rumu se utopí můj žal. Rum, rum, rum. Rum, rum, rum. Rum, rum, rum. A dům jsem musel nechat exekutorům. Já nešťastný. To je teda hustý. Tak to je mi vás líto, strejdo. Jo, alkohol, to je prevý. No a můžeme vám nějak pomoct? Ne, mně už nikdo nepomůže. To je teda blbý. Nejvyšší čas dát si šluka. Ne, já už nebudu. Navíc nechci skončit jako tamhle ten. Bez přátel, bez domova, ani náhodou. Já vám říkám, holky, tráva nejsou drogy, to jsou bylinky, čistá příroda. Hele, holky, ještě byste se mnou na disko do Jatka? Mají tam něco k jídlu? No jasně, ale nejdřív si dáme ještě, Brko, nemůžem tam přijít takhle zkroušený. Kus, jen kus a nic nedělej. Život je pohoda a není zlej. Je, jak chceš a mlouvej. Na všechno času dost a ty seš v pohodě. A ostatní, ať mají třeba zlost. Rindy baba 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 Přiveď se nový pětinky. Jo, koukám, krasotinky. Jak pak se jmenujete? Co? Já jsem Trpka. Od Stomilka Drozofila. Těší mě. To je krásné jméno. Já ti tady provedu, mužku. A celý večer bude v mě režit. Koupit ti něco na sesání. Ten je pěkný. Jestli jak nezdá, já bych ho snězla. Čau, čau, čau. Ahoj, Stomilko. Hele, s komájem se nebav. Víš, to není kuk pro tebe. Každou hned vyseje a odhodí. Ale, želáku, buď si do klidu a odplas. Kdo to byl? Houseňák, larvální stádium motýla. Po svém vylíhnutí se zpravidla hojně krmí. A poté, co nashromáždí dostatečné množství zásob, se zakuklí. To asi nějaký oprus. To připadá sympatické. Trepko, jdem na ten dlabanec. Tak jo. Ještě jsem neviděl takhle pěknou mužku. Víš já. Jsi vážně moc pěkná. Jo, to ty taky. A taky chytrá. Vidím ti to na očích. Víš, myslím, že jsem se do tebe opravdu zamiloval. Jo, to já do tebe taky. Můžu tě políbit. Je mi 18 minut a už mám kluka. Jo. Dáme mi tanec? Kde zatrcám si zábavku, neznoc si jen jabku. Kde zatrcám si zábavku, neznoc si jen jabku. Jabko, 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 jabko. Tak co, jak se tady bavíš? Je to super. Jo, je to tady moc fajn. Víš, akorát se nedokážu úplně uvolnit. Mám pocit, jako by na mě koukalo snad 100 očí. Tak to pardon. Sluško, pojď. Seznámím tě s jedním svým známým. Jde to pavouk, ten žere mouchy, já se bojím. Klid, holka, klid. Nazdar, pavouku. Zdravstvuj,
я благодарю тебя. Маш красивую мужку. Малая, ale ještě немножко по-берлísky. Jo, to možná povyroste. Ale tady rozhodcovka by potřebovala trošku rozveselit. Tak co vy chcete? Já думаю, že chemicky upravené ovoce. Lebo za plísen z části doporučuji. Jednou si dáš a jsi šťastná. A taky závislá. První závislost po jedné dávce. Kdo chce, kam pomožme mu tam. Představ si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Lobni si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Zobni si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Odstavil Drozofila. Pojď domů, už je to nebaví. Já nikam nejdu, je to tady úžasný, barevný. Já jsem šťastná a taky zamilovaná. Ty máš žíželáka, proč se s ním nebavíš? Já nevím, teď on je úplně zvolený. Ale vždyť to přece nevadí. Uvidíme se potom, Trepko. Představ si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Šrubni si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Píchni si, dneska splní se ti v Jaku všechny sny. Slečno, vy jste teda pěkná žížela. Takovou já už dlouho hledám. A jak voníte? Vy jste taková voňavá květinka. Zrovna utrhnout. Já to nevím, co to děláš, ale tohle je tvůj zadek žíželáku. No jo, no tak to je v pohodě. A mě to teda v pohodě moc nepůjde. Tak jak se cítíš? Víš, není mi úplně dobře. To je zima. Asi už to přestalo působit. Možná by ti pomohla kapka toho bílého štěstíčka. Jako ještě? No jasně, ještě. Tak snad. Pavelku, tady mužka by si dala ještě trochu té blísně. Dada mužka, a u těba je šlupky? Šlupky nemám. Ty komáry nemáš. Ne, mužko, já už to dneska všechno roztočil. No, ničeho neboj se, ty můžeš pro mě работать. Правда, još několik dáme chemicky upravené ovoce. A na tu plíseň z části ty vyrabotáš si. Přines šlupky a uvidíme. Zde komár ti vše pokazali. Žiju si svůj jako příběh je. Všechno nám tu odehnívá. Všichni jsme už krásně dočerpí. Chemicky upravený. Já se ještě Mužko, prodávej dál, já dojdu za pavoukem se šlupkama. Bylo trochu plísně, aby se nám líp makalo. Žiju si svůj jako příběh je. Všechno nám tu odehnívá. Všichni jsme už krásně dočerpí. Chemicky upravený ovoce. Zapáš šlupek. To svinstvo si nech. Doufám, že nebudeš ty pavoukovi bobobováky. Já. Tohle ne. Má i horší věci. Snad nejhorší je plíseň štěstí. Aha. Jsi taková hezká mužka, ale jsi naivní a zčuchla se s tou nejhorší čeledí. Co pak to nevidíš? Zahoď to a běž pryč, než se ti něco stane. Nech mě bejt, nebo to všechno řeknu komárovi. Ten už se na tebe nejspíš vykašlal. No, tak to ne.
Milujeme se. Náhodou říkal, že zítra s tím seknem a půjdeme někam bydlet. Spolu. Zlatý oči, ten sem chodí lovit mušky a kdo ví, co má ještě za lubem. Ale kdybys chtěla pomoct, tak... Hele, nechtěl bys jít domů a neotravovat? Slečno, nedáte si jointa? Ne, tak to já zase jo. Želáku, nekuř už a pomoc mi najít octomilku. Neboj, ta bude v pohodě. Co když se jí něco stane? Protože já jsem ji vůbec nechávala s tím komárem. Hej, houseňáku, neviděl jsi octomilku? Viděl, šla k Pavoukovi. Pavoukovi, ten je přece vždyť. Já vím, Tepko, máš pravdu. Asi bude potřebovat pomoc. Pavouku, kde je komár? Dá, komár, znaješ, šel nahánět nový lůž. Jo, mimochodem, máš pro mě nějaký šlupky? Šlupky, no vždyť ty měl přece komár. Jen se nevykrucívaj a sadí sa mnou. Zde budeš čekat, malinká. No nade mě nožka pasvačit. Nejsem hrd, ale dluhy nádal zaplatit. Všechny sny jsou v tahu, lámeš si s tím hlavu, nevíš, kudy dál a ven, jak jsi se dostala až sem. Ztratila si naději, zázraky se nedějí, v pavučině zachycená, život je jen černá stěna. Teda, mužko, ty si dopadla ještě hůř než já. Počkejte, pane Slima, Terašnek, pomozte mi, pomoc. Ztratila si naději, zázraky se nedějí, v pavučině zachycená, život je jen černá stěna. Můj život už cenu nemá. Octomilko, konečně jsem tě našel. Počkej, vysvobodím tě. Ruce vzhůru, však mě vás sežeru. Ne, nezachraňujte mě, Pavouk po vás půjde. O to jsem se už postaral. Už má v prádle bosý policie. Omlouvám se, Trepko, že jsem na tebe byla ošklivá. To nevadí, to se někdy stává, kamarádko. No, na tebe jsem byla taky ošklivá. Promiň. To je dobrý. Líbila jsi mi hned, jak jsem tě prvně uviděl. A byla jsem hloupá a... To je v pořádku. Možná bys si měla jít na léčení. Žíželák říkal, že léčíme jen na kydlovnovém listu. Možná. Určitě běž. A já tě budu chodit navštěvovat. Ahoj, kdo seš? Já jsem Trepka. Já jsem taky Trepka, já jsem tvoje druhá půlka. Jo? No tak to je vynikající. Tak my tě, Octomilko, budem chodit navštěvovat obě. Tak děkuju. Vítejte v léčební na Kildnové listní. Jsem Moucha, vaše terapeutka. Ahoj, Moucho. Během terapie se naučíme zvládat vaření neboli cleaning, naučíme se pracovat se spouštěči, ale hlavně naučíme se touze podroze říkat ne. Ahoj, já jsem Ještěrák a... Ahoj, Ještěráku. Ano, jsem závislý na chemicky upraveném ovoci. No.
A tak bych se chtěl naučit říkat. Ahoj, já jsem Šnek bezdomová. Ahoj. No a mám velké problémy s alkoholem. Asi s rumem, že? Ano, s rumem. No a tak bych se chtěl naučit říkat rumu. Jamajka! Já jsem žížalák. A jsem tady už po 8. A pořád mám problémy s trávou. Ale chtěl bych se konečně naučit říkat. Ahoj, já jsem Octomilka Drozofila. Ahoj, Drozofilo. No a asi jsem závislá na 100% plísni štěstí. Jak asi, určitě. No ale každopádně bych se chtěla naučit říkat své touze po droze. Nezapomeňte, že naučit se říkat ne není všechno. Váš život vám teď bude připadat prázdný a pustý. Musíte se opět naučit radovat z maličkostí. Pomoci vám může rodina, přátelé, dobré zázemí a hlavně abstinence je nezbytná. Ahoj, tak už jsi vyléčená. Snad. A nechceš jít s námi na kraj kompostu a vozit se chvostoskoku na chvostu? Jo, to chci. Ale půjdem se nejdřív někam najíst. Našla jsem skvěle rozloženou hrušku. Jo? No tak to je vynikající. Pak jdem. No, počkat. Tak snad, abych zašla za houseňákem. Ahoj, houseňáku. Ahoj, Octomilko, víš, promiň, já teďka musím něco... Nevadí, tak já počkám. To seš ty, houseňáku. Já? Kdo já? No, houseňák přeci. Já nejsem žádný houseňák. Já jsem motýl. Krásný motýl. A cítím vzdálenou vůni květů. Víš, promiňuško, musím letět. To víš, volání divočiny. Tak ahoj. Ale já nic neslyším. A nebo snad jo? Teď už víš, jaký to je, život není bez boje, každý přece